Ano, takže se mu dalšího videa, tentokrát si povíme 10 faktů o světovém vůdci Vladimíru Putinovi. Vladimír Putin miluje spánek, sám se přiznal, že když může, tak si přispí do oběda. To je něco stejný jako já. Ze všech sportů nejvíc miluje plavání. V judu je držitelem 5. stupně Godan a je také vlastníkem černého pásu. V karate dosáhl 8. stupně Dan a je také držitelem černého pásu. Putin bydlí mimo Moskvu. Putin během svého studia pracoval v rádiu. Nejčastěji pouštěl písničky od Beatles. Putin nekouří a důsledně se vyhýbá alkoholu, který pije jenom zřídka. Putin doslova touží po pomoci při zachraňování ohrožených zvířat. Vladimír Putin a Steven Seagal jsou velmi dobrý přátelé. Vladimír Putin zahájil s Čínou spolupráci, která má za úkol vytvořit vlastní internet, který nebude závislý na USA. Takže tohle to bylo všech 10 faktů o světovém vůdci Vladimíru Putinovi. Pokud se vám tyhle fakta líbily, tak dejte palec nahoru, nebo like za nějaký krásný ptář pod tímto videem a klidně červený tlačítko s nápisem Bir. A tím podpoříte moji tvorbu, moji chudotačení, takže u dalšího videa, teda na viděnou.